Přátelé, jak víte, vždy vám dávám zde na YouTube vědět, když se na můj vkus děje na nebi něco natolik zajímavého, že bych se s vámi o tom měl podělit. Máme v našem slunečním systému planetu, byla objevená teprve v roce 2003, ale má naprosto nádherný zásadní účinek. Jmenuje se Sedna, nachází se na 28 stupních Býka, má prosím vás pěkně takovouto neobvyklou značku a já si Sednu velice oblíbil. Mám za to, že ona souvisí s něčím natolik těžko uchopitelným, i proto se k ní astrologie zatím moc jako nestaví čelem, protože to její téma je velice nestandardní. Já si všimnul Sednu, zahledl jsem Sednu v horoskopu dosti jako významných lidí z hlediska inspirace české veřejnosti. Karel Kryl má ve svém horoskopu spojení Slunce a Sedny. Karel Gott má ve svém horoskopu spojení Slunce a Sedny a oba ti muži lidem dali na můj vkus hodně ducha, lásky, každý ten svůj druh lásky. Ale pak jsem zahlédnul Sednu i v horoskopu Jaromíra Jágra, dalšího v uvozovkách českého boha. No a to už mě pak nepřekvapilo, když v horoskopu Jaroslava Duška, Jaroslave, zdravím vás, jsem zahlédnul vztah mezi Sednou a Lunou. A to téma Sedny prostě se týká určité formy božství, je to nadsázka, je to spíš frekvenční záležitost, je to určitá vibrační hladina, do které se člověk může dostat svojí pílí, svým utrpením, ale i vrozeným darem. Prostě kdo to tam má, tak každý to tam má aktivováno nějak. A právě že teď na přelomu dubna května Sedna konečně od toho svého objevení v roce 2003 tou trojicí Mike Brown, Chatruchio, Rabinovic, tak ti kluci Sednu objevili před 19 lety, ale teď je to poprvé, kdy ona aspoň na můj vkus dělá něco hodně viditelného, důležitého. V prvé řadě je to dlouhodobý trigon Sedna Pluto a on tu je už řadu měsíců, ale bude tu až do konce roku 2024. Takovýto trigon, který dává do pořádku hospodářské záležitosti na planetě komplet, protože to je mezi znamením Kozoroha a Býka. Může to ale dát i do pořádku hmotné záležitosti kohokoliv z nás, tady, jak už se na tohle video díváme, nebo ne. A dává to do pořádku i zdraví a přístup k tělu, tím spíš, že obě ty planety dělají společný trigon na konec znamení Panny, kde znamení Panny je určitý doktor v horoskopu. No a teď přelom dubna května, ty poslední dny 29 až 30 zejména, se tam děje to, že Neptun na nebi na nějakých 24 stupních ryb, tak kolem něj tam přecházejí Jupiter a Venuše a oni tři
to nasvítí, že najednou je víc vidět ten trigon. No a na konci měsíce přechází i planeta zvědomění Merkur přes sedru na 28 stupních Býka. A tady je prostor, aby lidem doklaplo cokoliv, co potřebují, nebo co ani nevědí, že jim má doklapnout a může, protože my nejsme zpravidla tak chytří, aby jsme věděli, co nevíme. Jo, nám to přichází postupně prostě. To, tak takhle jsou věci doopravdy. Tak přátelé, mé doporučení, obrovsky si to užijte. Na mě to svítí už řadu měsíců, protože svůj Merkur mám na 28 stupních Štíra, takže všechny ty prvky mi pomáhají, abych pochopil. A obrovsky studuju, obrovsky čtu, nejenom přednášky na YouTube, knížky na objednaný, mě to dělá tak dobře. A je možné, že řadě z vás, kdo máte nějaký prvek v horoskopu na 28 stupních toho, kterého znamení, tam prostě svítí, teď soustředěná energie. Dobře pro vás, jo, kéž si to užijete. Opakuju akci, kdy všechno zdražuje a zdvojnásobujou se ceny prostě chleba a hřebíku a já tu cenu naopak snižuji na polovic, dvakrát menší cena za horoskop jako audiozáznam. Běžně u mě konzultace stojí 1500, konzultace dělám dál, ale komu stačí jenom namluvený horoskop do WhatsAppu, výklad horoskopu dítěte, prognóza současnost, nejbližší rok, partnerské srovnání, jedno z toho, nebo klidně všechno, jo, ale za každou tu službu si říkám 750 korun. Daří se mi to přes ten WhatsApp těm uplynulým zákazníkům a mám všechno splněno, všechny resty, poskytovat do 48 hodin, nejpozději do jednoho týdne, tak jsem spokojený, že jsem zpátky ve své produktivitě. Navíc já kvůli zdraví potřebuju hodně chodit, takže já tu chodím kolem Šumperka, mám v ruce tablet a tam se mi to, do toho to prostě vám nahrávám, posílám, takže jsem moc spokojený, že trávím opět čas venku, když už není taková zima. Objednat si lze na mém mobilním, případně WhatsAppovém čísle plus 420 608 223 223. Samozřejmě i na Slovensko, slovenský IBAN není problém, těch 750 korun odpovídá 30 eurům, no a vám, krajanům do zahraničí, s největším potěšením. Ten horoskop není dlouhý, protože jsem se naučil říkat věci hodně koncentrovaně, s jasnou pointou při poslechu. Děkuju, že se díváte. Budem si tento trigon užívat ještě 2-3 roky, za což jsem nesmírně rád. A těším se i na vaše zpětné vazby tady v komentářích YouTube. Krásný květen, přátelé.